stalo? Pepin. Konečně vidím živého svého švagříčka. Já jsem se vyučil obchodním příručím v malém městečku. Rozvážel jsem sodovky po vesnicích, bydlel jsem na půdě a snil jsem o tom, jak si udělám obchodní školu. Posílal jsem mamince Zlatku, jindy Zlatky dvě. Pepin se vyučil obuvníkem, ševcoval po domácku, ale neustále křičel, rval se s botičkou. Zatímco jiní udělali dva páry denně, Pepin udělal s námahou jediný pár. Tak jsem raději každý měsíc posílal domů peníze, jen aby Pepin nepřijel, aby mi tady nekřičel. Osoba. Nejste švagrová? Jsou, pěkně vás vítáme, švagřičku. Co je to s tebou, sakra? Já se přijel na tebe podívat na 14 dní a ty ležíš. Sedněte si na uvítanou, švagřičku. Jo. Nějak mě poslední dobou nešmakuje, jsou nějaké marodné. Tak Francine, nechaj ho tě všichni pozdravovat. Akorát pochorena, ta už má po smrti. Nějaké ta cholí dá dopolená prach. Baba, jak to dala do šponertu, tak to vybuchlo. Lísko to mu počuní, zatřepala se a bylo po ní. A co vaše ženuška? Co to plantáte za zmaty, já jsem svobodné. Tak tě vím. A farář zbožil, jo. Si tak těžce zlomil nohu v kyčli, že bude Lazar do smrti. Střed zaličák vpravo a střechu na kostelní věži. Zmekla se s ním lávka, střed letěl dolů, ale tam stojí o lípy. On padl do koruny jedné té lípy, pak z větve na větev, pak padl na záda, ale nic se mu nestalo. A farář zbožil, jak to viděl. Hned běžel mu gratulovat, přelít, skop, zakop, a zlomil si tu nohu. A starý zavičák musel nakládat faráře Zbožila a už ho vezli do prostějovské nemocnice. To je krása, co? To vyrábí středisko obuvnického světa firma Salamandr. A protože jste švagrová dáma mimořádně inteligentní, tak vám za těch 14 dní, co tu budu, spravím všechny vaše botičky. Já jsem na boty profesionalista.